Vítejte za oponou 44. ročníku nejtěžší rally světa Dakaru. Vracíme se na začátek ledna roku 2022, protože právě v tento čas si dalo dostaveníčko mnoho slavných men motoristického světa v Saúdské Arábii, aby zde pokořili jednu z nejobávanějších rally na světě. Trasa Rally Dakar 2022 měřila 8 375 km, přičemž 4 258 km představovaly rychlostní zkoušky. Saúdská Arábie představuje díky své rozloze více než 2 milionů kilometrů čtverečních dostatečný prostor pro možné závodní trasy, které se potkávají s různorodým typem terénů. Pojďte se společně s námi podívat za oponu rally, která svou slávou oslovuje fanoušky po celém světě. Ukážeme vám zákulisí závodu, ale také zajímavá místa, která se po cestě tohoto podniku dají navštívit. Sledujete Dakar za oponou, který se konal v lednu 2022. Vítám vás na palubě linky ne Praha-Tokio, ale Praha-Saúdská Arábie. Celá česká dakarská parta míří právě teď do Džidy a tady na palubě se podává poslední alkoholický nápoj. Já si myslím, že všichni si dají minimálně 1 až 7 piv. Tak ať nám chutná. První zastávka byla v Džidě, kde bylo nutné vyzvednout závodní a doprovodná vozidla. Máme za sebou pobyt v prvním bivaku a byl hned třikrát originální. Za prvé, první nej byl nejmenší, co se týče metrů čtverečních. Za druhé, druhé nej byla tady největší koncentrace Čechů. A za třetí, tenhle bivak byl v největší nadmořské výšce. Jak říkal kapitán letadla, tak to bylo prý 10 000 metrů nad mořem. Slavnostní start Rally Dakar 2022 proběhl ve městě Hail, které leží v horách na severním okraji pouště. Městu se také díky jeho poloze přezdívá klíč k poušti. Jak říká staré české přísloví, všechna sláva, polní tráva, ono to platí i na Dakaru. On ten okamžik té slávy v uvozovkách na tom pódiu trvá pouhých pár desítek vteřin a stojí to přitom tolik peněz a tolik úsilí. Závodníci zde v Hailu přijedou tímto vjezdem, jedou směrem k pódiu a vrátí se zpět. Během chvilky je všechno pryč a jde se závodit. Ale věřte mi, stojí to za to. Odstartovat na Rally Dakar je sen mnoha závodníků. Jediné, co k dokonalosti slavnostního zahájení 44. ročníku chybělo, byla účast fanoušků. Tenhle panel nabízí retrospektivní pohled do historie Rally Dakar. Hledali jsme českou vlajku a našli jsme ji pouze tady. V roce 2009 byl vítězem kategorie čtyřkolek Josef Macháček. Když se podíváme sem, tak tady o tuhle sošku beduína jde úplně všem. Každý ze závodníků chce mít doma na poličce. No a zároveň tenhle panel nabízí taky vysvětlení, proč se v kategorii kamionů jede tak trošku proti týmu Kamaz. Město Hail, ze kterého Dakar odstartoval svoji pouť, sloužilo poutníkům jako vstupní brána na rozpálené písky a kameny. My jsme ale mířili zpět do bivaku. Pojďme si připomenout jednotlivé závodní kategorie 44. ročníku. Startovní pole je rozděleno do základních kategorií. Motocykly, čtyřkolky, kategorie side by side, terénní automobily a nákladní auta. Ale každá tahle skupina má svou podskupinu. Začneme u motocyklů. Zde jsou dvě základní kategorie. Jsou tu jezdci, kteří sem přijeli se svým servisním týmem a se svým mechanikem. V této kategorii jede třeba Martin Michek a nebo třeba Honza Brabec. Druhou kategorii jsou závodníci v kategorii malé moto. To znamená, že jezdec si sám servisuje stroj a veškeré své bohatství dakarské má v jedné červené krabici, kterou mu veze organizátor. V této kategorii se letos představí třeba David Pabiška nebo Milan Engel.
Další kategorií jsou čtyřkolky. Zde pochopitelně musím vzpomenout na Zdeňka Tůmu. Dostáváme se ke kategorii side by side. Ta je rozdělena opět na dvě kategorie. T3, lehký speciál. Zde můžeme fandit třeba Josefu Macháčkovi. A T4, což jsou téměř sériové stroje. A teď osobní automobily. Základní dvě kategorie T1 a T2. V T1, což jsou speciály, máme třeba Martina Prokopa nebo Miroslava Zapletala. A T2, to jsou sériová auta. K automobilům patří také kategorie Open, která je určena pro vozy s alternativním pohonem, to znamená auta hybridní anebo čistě elektrická. Dvě čistě elektrická vozidla letos řídí velké hvězdy Dakaru. Stefan Peterhansl a Carlos Sainz. A teď se dostáváme ke kamionům, to je královská česká disciplína. Tři základní kategorie, prototyp, tovární a rychlá asistence. Zde máme naše Želízka v ohni, Aleše Loprajze, Martina Macíka, mám tím na mysli ty prototypy. Relativně novou kategorií Rally Dakar je Dakar Classic. To je kategorie, která je určena pro vozidla, která jela a nebo mohla jet Dakar před rokem 1990. V téhle kategorii máme třeba repliku slavné Tatry Karla Loprajze, kterou shodou okolností naviguje jeho bývalý dlouholetý parťák Josef Kalina. Jako navigátor se v téhle kategorii představí třeba také motorkář Rudolf Lhocký a nebo třeba Olga Lounová. A nyní se pojďme podívat, jak vypadalo takové malé dakarské město aneb bivak v poušti. Bivak je ostře střežená zóna. Při příjezdu přijdou pánové z ochranky, zkontrolují čip, který jste získali na začátku závodu. It's okay, thank you very much. A poté, co projdete kontrolou, můžete teprve vyrazit do bivaku. I go, thank you. V bivaku jste mohli najít prakticky všechno. Bar, masáže, opraváře motorek, včetně pneuservisu, stanové městečko, táborák a nechybí ani kapela, a to vše při vychutnání lahodného šálku kávy. Tohle je hlavní třída Rally Dakar. V Česku Václavák, ve Francii třeba Champs-Élysées. Po mé levé ruce je zóna, která je určena pro briefingy, zároveň je zde velká jídelna. No a tady v pravé části je prostor pro organizátory, pro technologické počítačové centrum a zároveň je zde také mediální zóna. A tohle místo bych při vší úctě ke všem těm, kteří zde pracují, bych chtěl vždycky pouze a jenom míjet. Tohle je Medical Center, tedy taková dakarská nemocnice. Dakarský bivak má také pojízdný a dokonale fungující pneuservis. No a teď vás vezmu na místo, kam občas musí zajít král i princezna. A taky všichni účastníci Dakaru. Tak takhle vypadaly dakarské záchody. A tohle jsou podle mě největší dobrodruhové a hrdinové Rally Dakar, kategorie malé moto. Každý závodník si sám servisuje svůj stroj a veškeré dakarské bohatství veze v malé červené bedně, kterou mu v tomto kamionu veze organizátor. No a takhle spí. Všichni dohromady. Každý má svůj stán. Teď se jdeme podívat do dakarské jídelny. Ovšem dovnitř můžeme vstoupit pouze se zakrytými ústy. V tomhle stanu se může najednou najíst až několik stovek lidí, kteří jsou spojení s Dakarem. Ovšem, pravidla a způsob servírování jídla se nám díky covidu tak trochu změnil. A jakže znělo hlavní doporučení organizátorů? Jídlo sebou do tašky a skonzumovat nejlépe v autě nebo mimo jídelnu. Ale kouzlu a návštěvnosti dakarské jídelny to naštěstí neubralo. Tento den bylo v bivaku opravdu živo. A to doslova. Díky kapele, která v podvečer zahrála opravdu naživo. Mírně nás to zaskočilo, protože ještě nedávno byla hudba v Saúdské Arábii zakázána úplně. Blížil se západ slunce. A to v tomto období znamenalo jediné. Přijde zima. A proto jsme se zahřáli místním arabským čajem, připraveným místním specialistou. Bivak je srdcem celého Dakaru a každý den se přesouval na jiné místo. V roce 2022 pojal přibližně 3000 lidí od závodníků, organizátorů přes asistence po doktory, novináře, mechaniky, piloty helikoptér a mnoho dalších profesí, bez kterých by se to prostě neobešlo.
sem tam máme štěstí a hned u trasy přejezdu můžeme přímo z cesty vidět místo, kde se startuje anebo končí rychlostní zkouška. My třeba teď vidíme neutralizaci, to znamená čtyřkolkáři tankují a dokonce nám tady tankuje i jeden vrtulník. V Jižní Americe by tohle místo bylo obsypáno stovkami fanoušků. Nejkrásnější záběry Rally Dakar jsou z vrtulníku, ale žádný vrtulník ve vzduchu nevydrží věčně. I nádrže vrtulníku se jednou vyprázdní. Takový vrtulník vydrží natáčet zhruba tak 2,5 hodiny. No a pak musí zastavit třeba uprostřed trati na předem smluveném tankovacím místě. Přijede cisterna a právě z ní doplní pohonné hmoty. Čtyřkolka a nebo motorka neujede víc jak 250 nebo 300 km. A když je rychlostní zkouška dlouhá třeba 500 km, tak je nutná takzvaná neutralizace. Zóna, ve které může závodník natankovat uprostřed pouště a pak následně má také pár minut na krátký odpočinek. Po krátkém odpočinku následuje příprava roadbooku pro další rychlostní zkoušku. Na některých etapách dostávají závodníci roadbooky až těsně před startem RZ-ty a nikoli v den dopředu, jak to bylo v předešlých ročnících zvykem. Důvodem jsou obavy organizátorů, aby závodní týmy dopředu nezmapovali trasu a nenašli lepší cestu, která může podstatně zkrátit ujeté kilometry a tím daného závodníka neoprávněně posunout do popředí. A takhle se po krátké pauze závodníci opět po neutralizaci vrací na trať. Velkým zážitkem je, když v poušti potkáte dromedára nebo velblouda. Jsou to takové koráby pouště. Za staletí se velbloud dokázal dokonale domestikovat. Přizpůsobil svou teplotu, která se pohybuje v rozmezí od 35 do 40 stupňů, mám na mysli jeho tělesnou teplotu. Díky tomuhle potřebuje méně vody, tudíž se méně potí. Navíc má uzavíratelné nozdry a celkem 6 víček. Na každém oku jedno horní, jedno spodní a jedno průhledné, které ho chrání před pouštním prachem. Velbloud je na arabském poloostrově a vůbec v arabském světě velmi ceněným zvířetem. Dokonce se konají soutěže krásy velbloudů. Ovšem jedna soutěž zažila velký skandál. Majitelé velbloudů, aby získali co nejlepší umístění, byli schopni do svých velbloudů dát několik botoxových injekcí, aby byly krásnější. Na skandál se přišlo a pochopitelně majitelé se svými velbloudy byli ze soutěže vyloučeni. Dnes je dromedár významné hospodářské zvíře. Jeho přirozeným biotopem jsou polopouště a suché stepy. Velbloud jednohrbí váží 450 až 550 kg. Má krémově hnědou hrubou srst, nejdelší na temeni, krku, hrdle a hrbu a ocas měřící okolo 50 cm. Typickým znakem dromedára je jeden hrb na hřbetě, který pohlcuje teplo a chrání tak zvíře před sluncem. Kromě toho obsahuje zásobu tuku, jehož odbouráváním se uvolňuje energie a voda. Dromedár se rozmnožuje jen jednou ročně, v období hojnosti potravy. Jelikož jsou ale samci dosti agresivní, není velkou výjimkou úmrtí samičky na četné pokousání. Velbloudi jsou také jediní savci, kteří se páří v leže. Přijíždíme do hlavního města Saúdské Arábie, Riádu. Právě se schyluje k modlitbě a lidé se scházejí do mešity, aby vzdali čest Alláhovi. Saudové se modlí i 5x denně a místnosti pro modlení najdete i v bivaku. Prozkoumáváme historickou část města Riád. Takto se tu ještě před několika desítkami let žilo. Pak přišel boom s naftou a vše se změnilo. Tyto historické vesnice jsou nyní k vidění na okraji Riádu. Jedná se o stavby z hlíny a slámy, které takto zůstaly opuštěné bez známek života. Staré město působí tak trochu jako město duchů. Nikde nepotkáte ani živáčka. A teď se pojďme naopak podívat do nejmodernějšího centra Riádu. Říká se, že hlavní město Saúdské Arábie je jedním z nejvíce se rozvíjejících měst světa
A to nám potvrdili i místní obyvatelé. V této části je dokonce zákaz natáčení. To jsme bohužel nevěděli až do doby příjezdu místní policie, která nám natáčení zakázala. Našeho doprovodného Tiguana po trasách Rally Dakar 2022 vede tenhle přístroj. My říkáme Trepina, je to takzvaná digitální navigace. Ovšem závodníci, konkrétně čtyřkolkář Zdeněk Tůma, má tu navigaci úplně jinou. Původně měl mít klasickou, digitální stejně jako my, ale zůstali organizátoři u starého, dobrého, osvědčeného papírového modelu. Každý ráno před startem dostaneme 20 minut před startem takovouhle roličku papíru. Roadbook se tomu říká. To je vlastně naše trasa týdenní stage. Tuhle roličku my si musíme tady připravit do toho našeho přístroje, kam se namotá. A postupně, jak jedeme po trase, tak vlastně vám ukážu tady, že jsou tu nějaký políčka. A vždycky to políčko první ukazuje ujetou vzdálenost od startu. To je tady konkrétně třeba 3,7 km. Potom vlastně druhý políčko ukazuje situaci, kam máme jet. Takže většinou tady je teda namalovaná, jakoby, že tam je cesta nějaká prašná. A je tady ještě dopřesňující informace o azimutu. Tady jsem našel dokonce červený rámování. Vlastně přikázanou rychlost 30 km za hodinu jenom. Třeba tadyhle ty čísla znamenají, to jsou vanponty, který vlastně sbíráme po celý den, po celý trase, může jich tam být ke stovce. Za každý ten vanpont je určitá penalizace, když ho neprojedeme. Tady ještě je třeba ukázka zajímavá na 51. kilometru a 300 metrech je odbočení do dun pod azimutem 172 stupňů a jsou tu značky, že je tam prudkej výjezd a prudkej jakoby za horizontem sjezd. To je jeden vykřičník z upozornění. Každé ráno jsme vyrazili na cestu. A každý den jsme s naším doprovodným novinářským vozidlem jménem Zdenda urazili stovky kilometrů, ať už se jednalo o přejezdy do dalších bivaků či návštěvy zajímavých míst pro zdokumentování. Cestování po Saúdské Arábii má jednu velkou výhodu, a tou je cena za pohonné hmoty. Například nafta stála v lednu 2022 přibližně 3 koruny za litr. Říkáte si, kluci si udělali výlet, odskočili si do Spojených států, kousek za Las Vegas, do Grand Canyonu. Ne, nejsme ani na Marsu, jsme stále v Saúdské Arábii. Escarpment se jmenuje tenhle krásný, nádherný skalní masiv. Je dlouhý asi 800 kilometrů. Zajímavostí je, že pod námi v hloubce několika set metrů před mnoha a mnoha miliony let bylo moře. A právě proto archeologové zde nacházejí stále velké množství nejrůznějších a velmi zajímavých fosílií. Čtyřicátý ročník Rally Dakar v nás zanechal mnoho vzpomínek. A jednou z těch smutných je odchod legendárního závodníka a šestinásobného vítěze této vytrvalostní soutěže Karla Loprajze, který krátce před samotným zahájením závodu opustil motoristický svět a vydal se na svou poslední etapu. Rally Dakar 2022 přinesl ale i světlé momenty a mnoho zážitků, které zůstanou navždy v našich motoristických srdcích. Českým nejlépe umístěným jezdcem se stal čtyřkolkář Zdeněk Tůma z Bart Racing týmu, který obsadil 4. místo. Dakar 2022 je minulostí a vy jste mohli být za oponou nejtěžší rally světa s námi. Děkujeme, že jste nás sledovali a při dalším ročníku opět na viděnou.